to dobře. Já děkujem. Monikandu, vidíš tam prostě. Podívejte se tady. Ale kolik dětí? Bere si je. Bere si je. Tady. A jo. Musíš rozporodit květ. Ale už teď, on to ty spotřeboval. Je, to je pěkný, to si je ten Michael Jackson. Jo, díha Michael Jackson. A co, kdo to je? Paní učitelka, pojď za mnou. No, ahoj. Ještě hraje tu, taky. Půjď se trápí. Ahoj, tak jo. Furt to přežívá, ještě učíš, ne? Ne, no, učila se do lesko černá, to skončila. Neříkej. To letí, co? Tak mladák já. No, co to je? Je nějaká hudebník, ne? Tam byl Elton John. To jsou dvě Jacksonky. Elton John, tak to je dvě Jacksonky. A ty hraje na klavír. Já je zkusím dneska vyzkoušet, jestli mi to funguje i bude. No. Tak jo, pěte. Chceš ještě štáprdlat tam tačkou? Já nechci. Nenalívám. Nechceš. A jiný zdá? No, nechci. A to my hráme, my to hráme v Cedulu, to bys musela hrát. Je to jedno, Jarek, nechceš štáprdlat? Jaro, pojď. Nechci, paštou. Tak jo. Ahoj. Čem? Jo, nemusí. Ty jasný. To je všechno. Je nějak málo, kolik je těch pasek? Ne. No? Jenom? Jejo, jeme! Tady jo, tady jo, masky. O, Nino, podívali, co to bude, když to já to odnesu, ne? Ano. Okay. Now we'll see what's happening.